Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Hrajem? Svátek má dneska Dan a my mu tady z Rock Rádia popřejeme, teda všem Danům vlastně. Jeden můj kamarád se jmenuje Dan, sílu má jako Jean-Claude Van Damme. Je strašně veliký a umí se prát, před Pikolou za Pikolou nikdo nesmí stát. Krásná píseň. Já jsem nevěděl, co tam mám dát, víš. Tak jsem tam dal tohle. Všem Danům všechno nejlepší a tady naše duo vám ukáže legendární chvat Žána Klóda Van Damma. Málo se ví, že já jsem ho to učil, protože mám ten žlutý pásek v karate. Ti to žlukne. A naučil jsem ho kouz otočky. Pozor, Marku, ať tě jdu. Teď si dělám prostor. Počkej na vlasku. Hej, tam níž. Počkej, nebude to lepší takhle? Ty urazí ke dlubnu, ale. Ne, já. A! Ještě jednou. Počkej, teď se to překop. Je dobrý. Tak a v jakým filmu to bylo? Mortal Kombat? V každém, tak jo, tak to bylo. Takže když jste chtěli taky, tak hodiny z karate si objednávajte u mě na webu www.chcimikarate.cz. A vy to rozdíl.